a kontroluj tu dušu, jestli se ti nevyfukuje. Vyfukuje pomalu. Takže hned přifoukat. Zežeň si pumpu a přifukuj. Pane učiteli, to se nedá. Nedá, je to těžké. Ale to nejhorší už máš za sebou. No tak ale jako mě to třeba vůbec nezajímá. Ježišmarja, to se má zvolá poslyka, ale tak ještě na kole. Tak, to ti chválím, Verunko. Co to? No, že pěkně slezla z kola. No, protože já bych to zabila, já to znám, víte, tam je učitel. A to je ideální, když to člověk zná. A už jste poslední, že? Ne, pan učitel je ještě s učitelama. Aha, vážně. Už ho vidím. Ale takový exponovaný terén sjíždět, to je odvaha.